Takže první úlovek. Sameček. Sameček. V plechovce od rybiček. Tady u moře. Plakali to neřekl. Až v hospodě. Ani v hospodě ne. Ani v hospodě ne. Pěkná. Se nám to tady plazí. S roštíhonem, no, za les. Je pěkná přenosná tato. Ale kašlem na ní. Se podíváme na mámu větší.